Popruhy jsou z látky odolné proti roztržení. Ty něco vydrží. Kamenná socha je zarostlá mechem, jako ty ostatní. Nese kovový štít, neobvyklé. Kamenná socha, která drží. To by mohl být Poseidon. Každopádně socha drží v ruce trojzubec. Vlastně je to tak trochu romantické místo. Je ta smradlavá. Vlastně to je zvláštní. Tady na rohu jsou odpadlé kousky zdiva. Dlouho tu neleží. Sarkofág nedávno někdo otevřel. Nebudu tady po okolí poletovat. Strop se. Pohlednice s mapou okolí vesničky Willow Creek. Je na ní naznačeno, kde se před 12 lety... Pohlednice pět míst. Je to něco jako... Ne, je to spíš nádrž na vodu. Náhrobek. Je zázrak, že se... Tři skoro... Stromy mají první větve až poměrně vysoko. A skoro žádný, ale přesto jsou příliš tlusté, aby se zlomily. Naštěstí to vypadá, že tady dlouho nepršelo. Jinak bych se propadl. Kladkostrom. Pořád funguje. Vypadá, že by se dal. Nebudu tady. Vlastně. Železný háček. Je zabudovaný. Ani se nemůže. Kladkostrom. Princip není složitý. Je to zázrak, že stojí. Něco zajímá. Dům nebo alespoň to, co... A taky je na spadnutí. Tahle lucern a asi už nikdy nebude. Buď to do toho někdo navoural autem, a nebo se Zítka sesu. Za Zítku tady dole je jen kap. Možná ještě pár nálezů ze středověku. Ale o to by si... Zničené. Vypadá to, že tu stojí, jen aby udržela bránu.
dříve to asi byla věž. Uvnitř byla zemč. Kdo ví, co tam na nás? Uvnitř je hadice na vodně zničená. Hadice se vždycky hodily. Trhlina v hadici je tak velká, totálně zasviněná. Na to je překvapení ještě. Tomu říkám bioto. Smrdí to plísně a zatom. Neumím si představit. Kdo ví, koho to zosobí? Tohle je jediné. Vypadá to, jako by se obyvatelé ve spěchu vystěhovali. Klučina, tak kolem 12 let. Čau. Vím, že tam jsi, tak vylez. Nic se ti nestane. Stejně byste mi nemohl nic udělat. Jsem na vás moc rychlý. No, když to říkáš. Jmenuji se Darren. Jsem student fyziky. Já jsem Van Helsing. Ten slavný lovec upírů? Viděl jsem v zámku nějaké hračky, jsou tvoje? Jo, všechny moje věci na hraní. A taky moje auto. To jsem dostal k narozeninám. Ale už se dovnitř neodvažuju, když mě tu můžou chytit ti lidi. Je to tak lepší. Ti jsou nebezpeční. Jsou to vlkodlaci? Ne, ale unesli mě. Ty brďo! Musím jít dál. Jasně. Možná by ten Marnius mohl udělat laskavost. Nechám si to autíčko, abych ho na něco nalákal. Ahoj. Ahoj. Máš pěknou sekirku? Tu jsem našel. Mohl bych si ji od tebe půjčit? Lovec upírů nesmí svou zbraň nikdy půjčovat. Tak, tak. A přestaneš si alespoň na chvíli hrát na lovce upírů? A na co jiného si mám hrát? Všechny moje věci jsou v tom baráku. Můžeš mi říct, kde to vlastně jsme? Co je to za zámek? Tohle? To je stará usedlost Gordonu. Gordonu? Z Willow Creek? Willow Creek? To nevím. Sir Richard a Lady Eleanor tady dřív bydleli. A kde přesně jsme? Kde asi? Ve Velsu. No paráda. Viděl jsi ty dva chlapi, co šli do zámku? Jo, byli divní. To bych řekl. Jeden z nich mě chtěl vyhnat. Říkal, že jestli mě tady ještě někdy uvidí, zavolá policajty. To by určitě neudělal. Ta paní byla hodná. Jaká paní? Byla pěkná. Aha. Už tady před pár týdny byla. Dost to tu všechno obhlížela a ptala se mě na domek v zahradě a na laboratoř. Občas se sem vrací. Jednou si přinesla nějaké nádoby z krví. Zvláštní. Řekla, jak se jmenuje? A nebo na co je má? Angelina říkala, že si tu krev přinesla na výzkum. Cože? No na výzkum. Možná je taky lovec. Jak ta žena vypadala? No, jako žena. Pěkná. Mám tu fotku. Je to ona? Jo, to je ona. Ale když tu byla, měla dlouhé blonďaté vlasy. S těmi se mi líbila daleko víc. Dlouhé blonďaté vlasy? A kdy jsi říkal, že tady byla? To bylo zrovna před mými narozeninami. Asi tak před 4 týdny. To je mnohem dřív, než jsme na sebe náhodou narazili v Biddefordu. Co přesně ta žena dělala, když tady byla? Prohlédla si zámek a domek na zahradě. Ten teda hlavně. Víš, co tam přesně dělala? Něco hledala. A nejspíš se zkoušela dostat do laboratoře. Nakonec to vzdala a hledala něco dál tam na zemi u náhrobku. Musel jsem domů, protože už byla tma. Když jsem druhý den přišel, objevila se přímo od směru, kde je ten zahradní domek. Měla v ruce pytlík s krví a vypadala spokojeně. A pak odjela pryč. Co je to za zahradní domek? Stará barabizna. Jednou tam cosi vybuchlo. Opravdu?
Jo, ale stalo se to dost dávno. Táta mi říkal, že tam výbuch zabil starého syra Richarda. V zahradním domku měl svou laboratoř. Byl to vědec. A určitě to byl upír. Skutečně? To si píš, dělal experimenty s krví. Kdo jiný by něco takového dělal? Možná máš pravdu. A po tom výbuchu byl zámek opuštěn? Asi. Už je to ale 10 let. Když jsem sem začal chodit, bylo to tu už všechno opuštěné. Máš pěknou sekirku. Tu jsem našel. Mohl bych si ji od tebe půjčit? Lovec upír tak, a na co jiného? Tak poslouchej, chtěl bych se tady kolem ještě podívat. Super, mě výborně. To přece nemůže. Angelina čmuchá po Gordonovic pozemku a v Biddefordu objevím spojení zrovna s touhle rodinou. Lhala mi Angelina? Otázkou zůstává, měla k tomu dobrý důvod, nebo... Nebo nikam nejdu, dokud nenajdu odpovědi. Podívej. Páni, moje auto! Už mě nedá. Sekerka malého. Beze všeho. Zhruba 30 cm dlouhý do špice zařezaný kus dřeva. Nevím. Už to nebude. Sekera je stará a hodně zrezivělá, ale vypadá, že se alespoň částečně dá použít. Pokusím se sekeru. Šlo naprosto skvěle. To nepůjde. Naštěstí to vypadá, jinak bych se propadl. Ani jeden z náhrobků nevypadá, že by přibyl na hřbitov. Stromy mají, ale přesto jsou příliš. Bude to trvat díl, než to vypadá. Porazil jsem stromy a posekal kmeny. Kmeny stromů jsou tlusté. Kmeny stromů jsou tlusté. Takže co teď? Takže ano, přesně, mám trojnožku. Postavím troj. Zavěsím kladkostrom. Kladkostroj už je malý, Ivane. Tady na rohu jsou odpadle. Angelina, tenhle sarko. Nejdříve bych měl připevnit. Omotám jeden popruh. Popruhy jsou tak akorát dlouhé, aby se... Délkou sedí tak akorát. Doufám, že to vydrží. Co? Škvíra je dost velká, abych se jí mohl protáhnout. Jen doufám, že jsem...
Vypadá to jako vnitřek nějaký. A tady je v podlaze něco jako kráter. Vypadá to... Výbuch. Výbuch. Samé papíry. Nějaká slož. Ten plakát přes... je to tabulka, která ukazuje čet... Kousek plastu, vezmu si to. Je to docela lehké a tenké. Jestli ta puklina... Trezor přestál ví. Ten, co to tady má. Můžu jen. Řetězy železné, je to spíš jako vystřížené svo. Ta věž tu takhle stojí už léta. Ale asi bych tu neměl. Je to tabulka, která ukazuje čet. Mám důvod tu cokoliv zapadnout. No, páni, svařovací hořák. Funguje bez... Ale je mi to na nic, Trezor. Nemám důvod tu cokoliv. Tudy neprojdu. Po několika metrech je ulička propadlá. Je to tabulka. Je to tabulka, která ukazuje četnost výskytu krevních skupin. Proč bych to měl riskovat? Strop? Starý, ale nejspíš ještě dost novinové výstřižky. William Gordon, smrtelně. William Gordon, podle sdělení policie. Tady je další hrůzná, podle inf... Ještě podle Samuel... Sochy zahalených žen, truchlí nad mrtvými, v knihách, co drží, stojí. Můžu, je? Ten plakát přestál. Funguje bez vad, ale je mi to na nic. Naštěstí jinak bych se. Mísa je až. Mě nenapadá. Už sice vím, že se... Ale dřív než zavolám... Takže, žádná...
Myslím si, že už mi. Je stále. Kromě toho zuhel na těle Holmes. Prasklá část hadice se už nedá opravit. Odseknu ji. Oba kusy hadice jsou příliš krátké, daleko bych s tím nedosáhl. No skvělé, když bych ten plast trochu... zahřál. Kdybych zahřál tu plastovou trubku, tak trochu povolí. Myslím, že to by mohlo stačit. Sedí to. Jen ještě chvíli počkat, až to schladne. Až tím poteče voda, tak to schladne už úplně. Hadice je na místě. Sedí to. Tak do toho. Trocha vody a bažina je na světě. To musí stačit. Už jsem do bažiny napustil. Vůbec to nevypadá jinak. Napustil jsem tam nejméně 100 litrů vody. Bude z toho břečka. Už mě nenapadá nic. Je stále.
tabulka. Krevní konzervy, o tom se ten, každá konzerva je označená číslem a na zadní straně dveří je nalep číslo 1 a Richard Krev Gordon. Co? Co s tím, k čemu to potřebuje? Že by se snažila zabránit, aby to padlo do špatných rukou? Tak jako tak, nemůžu jí věřit. Je do celé věci zapletená a ještě dál. Měl bych se vrátit do Willow Creek. Možná se už tam objevila. Páni, ty jsi byl v té hrobce? Jsou tam rakve? Ano, ale žádní upíři. Škoda. No a co se děje? Přijelo auto, ten druhý chlápek se vrátil. To musí být druhý úrovce. Díky za varování. Utíkej domů a řekni rodičům, že mají zavolat policii. Paráda. Ano? Musím být opatrný. Vůbec to nevypadá jinak. Tam vzadu je Tomovo auto. Kdyby se mi podařilo zkratovat zapalování. Je mi úplně jedno, co máš s hlavou, ty idioté. Postarej se, abys tu starou škatuli dostal k telefonu. Já se podívám potom kreténovi. Až k autu se nikdy nedostanu. Tom by si mě všimnul a když má pistoli, tak to riskovat nebudu. Vlastně jsou jen dvě možnosti. Počkám tady na policii a budu jim hodiny vysvětlovat, co se stalo. A nebo na Toma nastražím past a ukradnu mu auto. Dobrá. Doufám, že se to podaří tak, jak jsem si naplánoval. Hej, Tome. Stoj, zastav se. Ani hnout, nebo střelím. Jasně. A pak se propadneš ještě hlouběji a utopíš se. Vytáhni mě. Proč bych to dělal? Nechtěl jsi mě ještě před chvílí náhodou zastřelit? Chci odtud ven. Tak zahoď zbraň do toho bahna a hoď mi klíčky od svého auta. Já skončím. Skončíš strašnou smrtí? Dělej, okamžitě mě vytáhni. Ne, tak rychle. Kdo si objednal můj únos? Vytáhni mě, sakra! Byl to ten tajný spolek? O žádném tajném spolku nic nevím. Řád? To ti nic neříká? No dobře, říká. Měl jsem tě najít, omráčit a odvést sem. A pak? Měla nám zavolat a říct, co dál. Ona? Ano, nějaká žena. Podle hlasu dost stará. Nemám ponětí, kdo to je. A ona nechtěla, abych zůstal... Nechtěla. Měl jsem tě sem co nejdřív dopravit. A kdo všechno v řádu plesl? Mám tušení. Jednou jsem tyhle blázny pozoroval u dolu. Všichni měli masky. Nevím, kdo se za nima skrývá. Co je s Angelinou? A je do celé věci zapletená? Už jsem říkal, že žádnou Angelinu neznám. Dovolím si o tom pochybovat. Před několika dny byla ve vesnici.
No tak jsem ji asi neviděl. Určitě by si si všiml. Tak ještě jednou, neznám žádnou Angelinu a ve vesnici nečmuchal nikdo kromě tebe, chápeš to? Hoď mi konečně lano, nebo... A teď rychle pryč, policie tu může být každou chvíli. No tak už mě no, ty si opravdu myslíš, že by ses mohl utopit v tomhle? Jsi prostě idiot. Promiňte, prosím, pane. Někdo vám poslal dopis. A kdo ho přinesl? To nevím. Někdo ho nechal ve schránce, ale je na něm známka, takže dopis byl poslán poštou. No, děkuju. Je od Angeliny. Drahý Darrene, nebyla jsem k tobě zcela upřímná. Už nějakou dobu se snažím přijít na kloub věcem kolem sídla Black Mirror a ve Willow Creek už jsem byla několikrát. Také jsem se tě pokoušela najít v Biddefordu. Dozvěděla jsem se několik znepokojivých věcí, o kterých tu nechci psát. Jen to nejdůležitější. Jsi v nebezpečí. Existuje jistá skupina lidí, která ti usiluje o život. Hledali tě dokonce i ve státě Maine a mě osobně našli tady ve Willow Creek. Podařilo se mi je setřást a od té doby se schovávám na bezpečném místě. Teprve dnes jsem se dozvěděla, že jsi tady. Všechno ti vysvětlím a doufám, že mi odpustíš. Ne, vím, že mi to promineš, až se dozvíš tu strašnou pravdu. Dnes večer přijď v 11 hodin ke starému majáku. Buď opatrný, nikdo tě nesmí sledovat. Tam ti všechno vysvětlím. Společně můžeme s touhle noční můrou skonzovat. Buď opatrný a nikomu nevěř. Nevíme, kde všechno může být členem té sekty. Angelina. Angelina je naživu. To je dobrá zpráva. Hraje to na mě ale nějak. Můžu jí věřit? Lhala mi. Celou dobu o tomhle místě věděla. A určitě se znala i s Reginaldem Borisem. Otázka je, na čí straně vlastně stojí. Co chce? Ať je to tak nebo tak. Zjistím to dneska večer u majáku. Ale měl bych Jedině kronika Gordonu mi může napovědět, o co tu běží. Když budu vědět, jakou roli má řád, mohl bych od toho odvodit cíle. Musím se k té kronice dostat. Už mě ne. Do toho smrát. Drahý Darrene. Nevím, o čem bych se s těma dvě. Nevím, o čem bych se s... Nevím. Bobby je sice pryč, ale dokud se tady prochází turisty, tak se kek. Možná bych se mohl schovat? Pak se tedy bude muset. Ani se mi nechce věřit, že jsem usnul. Ale je teprve krátce po deváté, takže času mám ještě dost. Je tady strašná tma. Ještě, že tu na noc nechávají svítit alespoň pár lampiček. Okna jsou zavřena pevnými okenicemi a ty jsou určitě zajištěny poplašným zařízením. Nepozorovaně se ven nedostanu. Skoro nic tam není. Není divu, že je to. Vidím kapesník, nějaké lístečky a obal od něj. Žvíkačka. Ve skříni se to dalo nějak vydržet.
Úplně obyčejný. Určitě si nikdo ne. Pořád ta samá zvuk. Okno je po otevřené. Pořád ta sama. Drtička je zakrytá. Okno je pootevřené. Asi proto, aby dovnitř šel čerstvý. Má působit mimo církev naše proto a pro členov při setkání žádná tři. Buďte bdě. Zámek na vitrý. Má působit naše proto a členov při setkání žádná. Buďte bdě. A proto má naše brat. Má naše proto a člen při setkání žádná. Buďte a naše proto a pro člen při setkání žádná. Buďte bdě. Vyžvíkaná žvíkačka, náležitě zabalená do papíru, než byla odhozena do smetí. Ve skříni se to. Vyžvíkaná žvíkačka. Okna jsou zavřené, nepozorovaně se venuje. Nejdříve si... zničena a v ní samozřejmě nic. No jasně, nic už tady není. Ve skříni se to. Tak se na to podívejme. Tady je část pojednávající o řádu. Jen odvážné činy tohoto udatného muže nás před Mordredem zachránili. Jemu, páteru Matyasovi, vděčíme za svůj život a za svobodu. Jeho jméno nebude nikdy zapomenuto, stejně jako jeho skutky, které vstoupily do našich srdcí. Nikdy více neměl by osud našeho společenství ležet na bedrech jediného člověka. Člověka, který již nemusí oplývat vůlí pátera Matyase, vzdorovat síle a moci zla, tak jako vzdoroval páter. Proto by mělo být založeno tajné společenství, jen ti nejčestnější a nejodvážnější lidé naší společnosti budou moci vstoupit do jeho řad.
Jejich úkolem bude strážit akademii a klíč, obytní místnost a rukopisy. Tito lidé budou těmi, kteří stojí mezi světem a podsvětím. Své vědomosti o Mordredovi a jeho temných činech budou předávat z generace na generaci. Svými skutky i silou ducha budou potomky pátera Matiase. Byl to právě on, kdo pro naše dobro obětoval vše. To znamená, že řád chce zabránit, aby se Mordredova moc znovu vrátila? 100 let starý záporák? Šílený. Ale předpokládejme, že tihle lidi z řádu tomu skutečně věří. Proč jdou teda po mně? Nemám v úmyslu přivést na svět Mordreda ani jiného zlého ducha. A i kdyby ano, jak bych to asi měl udělat? Ti lidi jsou úplně pošahaní. Tady umírají lidi kvůli takovým duchařským báchorkám. A co Angelina? Ta tomu věří taky. Je na čase se jí zeptat. Zanedlouho máme schůzku u majáku. Ve skříni. Jsou tu dva kovové pásy. Jeden na stěně a hned jak se otevře okno. A pak, že se z filmu nedá nic naučit. To by mělo stačit. Elektřina povede hliníkovou fólií, i když otevře. To šlo dobře. Měl bych... Satane! Ne, už je zase. 100 let kletba neusíná, 100 let zmocňuje se svého syna. Moc dána skrze krev probouzí v něm šílenství a hněv. Nikdy nedostihl jej soud a kat, nikdy neukončil jeho hlad. Co? Co jste to říkal? Odkud znáte tuhle báseň? To mi pošeptali duchové lesa. Duchové lesa? Co je zas tohle za blbost? Duchové bloudí mezi námi, strašné bílé tváře, v lese u strašidelného dolu. Hej, počkejte, patříte k řádu? Hej. To byla ta báseň, kterou u sebe měl Reginald Boris. Nejspíš patřil k řádu. Bezdomovec ale říkal, že tu báseň slyšel v dole. Měl bych se tam porozhlednout, ještě než se sejdu s Angelinou. Takže tady by... Zatrať se, co se to děje. Kdybych byl pověřčivý, tak bych řekl, že se ke mně snaží mluvit duchové. Ale vzhledem k tomu, že jsem racionálně uvažující člověk, musím vycházet z toho, že jsem se prostě a jednoduše zbláznil. To bude v pořádku. Nejspíš je to jen z nedostatku spánku a z nečerpání. A proto se mi celá záležitost nelíbí. Mně se to taky nelíbí. Ale udělal jste dobře, že jste ho poslal. To budou sektáři. Musím se schovat. Nikdy by mě nenapadlo, že by to mohlo mít takový rozměr. Hned poté, co byla hrubka otevřena a ten chlapec v ní nebyl, tak jsem tušil, že to tak bude. Ale že byl tak dlouho pryč? Co když už nad ním nemá kletba žádnou moc? Ona si myslí něco jiného. Jinak by se nesnažila ho držet v zajetí. Tiše, už ne. Přemýšleli jsme, že bychom se dnes mohli sejít rovnou v dole. Kvůli počasí. Souhlasíte? Jak chcete. To jsem si mohl myslet, že za tím vším stojí slečna Valejová. Je to sestra malého Vika. Všechno jí to dost vzalo. A samozřejmě jako knihovnice znala historii řádu. Musela pár lidí z vesnice přesvědčit a řád obnovil činnost. A pak se sakra kdo ví proč pověsili na mě. A tahle ženská jde přes mrtvoly, o tom nepochybuju. Co když jí Angelina stála v cestě? To musím všechno zjistit.
Co to má znamenat? Nač to setkání? Víš něco o Reginaldovi? Co je s tou dívkou? Je zase tady? Máš nějaké zprávy z Velsu? Mám špatné zprávy. Bratr Reginald je mrtev. Cože? Můj bože. Ale na smutek není čas. Ta dívka stále čmuchá kolem a je to ještě horší. Utekl nám. Jak se to mohlo stát? A co když to zjistí? Ticho. Nebezpečí je blízko. Velice blízko. Oba. Ta dívka i náš americký přítel. Mohou zničit všechno, co jsme za poslední léta vybudovali. Obávám se, že jsme nuceni použít drastičtější metody. Ale přece nemůžeme. Nemáme jinou možnost. Raději odtud zmizím. Co to bylo? Je tam někdo? To je on! Zadržte ho! Darene! Rána! Zůstaň v klidu! Nenechte ho utéct! Nechceme ti ublížit! Vzdej se! Nemáš žádnou šanci! Zadržte ho! Nesmí utéct! Propadě! Otevřete! Nesmí nám utéct! Je na čase odtud vypadnout. Tam je! No tak, rychle! Je nám opravdu líto, Darene, ale nemůžeme to tak nechat. Ne! Ne! Je nám opravdu líto, Darene. Ne! Ne! Ty dveře zablokoval. Opřete se do ní. Nemůžu je držet věčně. Skvěle. Železná tyče alespoň chvíli zdrží. Jedna část vodní hadic. Je nám opravdu líto. Ne! Ne! Kovová tyč. Rychle, musíme to nějak vypáčit. Zkus tu páku! Jedna část vodní hadí. Pevně přivážu. Bože, ať to funguje. Jo. Tam je, střílej! Pozdě, zastav ho! Thank you.
je to teda... Tady to teda... Přes tyhle těžké mříže mě určitě pronásledovat nebudou, ale stejně bych se měl rychle dostat ven. Tady na stěně je železná. Na konci žebříku je. Dobrý večer, Mary. Co to má být? Smrdí kvůli vám celý hotel. Okamžitě si zbalte věci a zmizte odtud. Já... Musím si ještě něco neodkladně důležitého zařídit. Hned to vyřídím a slibuju, že už se to nikdy nestane. To doufám. Už jsem tady. Co se to sakra pořád děje? Vylez konečně ven a... Udělal bych pro tebe všechno. Proč jsi mi neřekla pravdu? Ach, bože, ne. Angelino? Jde to sem? Něco tady nehraje. Tady je napsáno Fuller. Co tady dělá Fullerův hrob? Ach! Ty zvabělče! Skoncuju to s tebou! Zdechni už konečně ty jeden. Co to sakra bylo? Co pak jsem viděl ducha?
přece není možné. Mami? Dorene? Mami? Ale? Už nejsi můj! Ale já? Byl šílený jsem. Co to bylo? Haló? Měl jsi zlý sen? Co? Kdo jsi? Jsem Ralf. Jmenuji se Daren. Kde to jsem? Je tohle stará akademie? Pan Bubi a já tady bydlíme. Viděli jste u majáku něco hořet? Ano, mám rád oheň. Tenhle by se ti určitě nelíbil. Angelina tady byla, přišla a pak byla zase pryč a pak zase tady a pak byl tady někdo s bílou maskou a pak tu hořelo. Znáš Angelínu? Ano, chodila sem často. Takže tady byla Angelina a muž v masce a pak hořelo? Ano, nejdřív jsme se schovali, protože hřmělo a ten zlý muž nás nesměl vidět. Ale pak ten oheň tak hezky hořel, že jsme se dívali. Mám rád oheň. Ano. A co bylo pak? Pak oheň zhasl. Uhasil ho déšť. Potom si přišel ty. Hlasitě si křičel, ale nevím přesně co. Pak jsi spadl a nehýbal ses. Pan Bubi říkal, že ti mám přinést suchou deku. Řekni panu Bubimu, že mu moc děkuju. To byl dobrý nápad. Rádo se stalo, říká pan Bubi. Moc často tu návštěvy nemáme. A co se stalo pak? Pak přišli policajti. Ty nemáme rádi. Chtějí nás odtud vyhnat. Pak přijelo pěkné černé auto. Vypadalo úplně jinak, jako ty auta od policie, nebo jako ty, co občas vidíme ve vesnici. Vypadalo staré, ale bylo hezké a lesklé. Moc dlouho tam nebylo. A neviděl jsi náhodou, kdo v tom autě seděl? Ne.
co tady děláte? Ty a pan Bobby? Bydlíme tady. To už jsi říkal, ale proč tady? Nešlo by to někde jinde? Ne, ten zlý dům, kde jsme bydleli předtím, už není. A tam už taky nechceme. Nebydlel jsi náhodou předtím v sanatoriu Sira Roberta? Je dobré mít přítele. To pan Bobby... Už musí mít Ralfe. Měj se!